Zdraví vás František. Dneska jsem se rozhodl, že vás nechám u sebe v kůlně a budete se mnou sekat trochu dřevo. Je tady téma, který mě dost celé, a to je prostě prezident, jo. Celý roky věřím v jedno. Agrofert, Andrej Babiš, to je můj život. Já mám rád zemědělství, mám rád krávy, traktory. Jediný, co hlavně nechci jít do války a mám velký strach, že teďko tam do prdele budu muset jít. Sakra, kurva. Nebo snad vy chcete kurva do války, vole, prdele! Seru na tohle! Zdravím vás, František je tady zase. Dneska nemám motorovou pilu ani sekeru, ani nebudem zahrabávat kytka. Mám tady dost manuální pilu. Možná by nějaký influencer pod 15 let ani nevěděl, co to je za nástroj. Prostě se jedná o pilu, která dokáže všechno přeříznout a i bez benzínu. A je to dole. Také můžete ořezat celou zahradu, ani neporušíte emise. Prosím, jdeme dál. A pojď si, tak pojď. A je dole, potvora jedna. Teď si ty větičky můžu odtát do kůru a pěkně rozsekat svou sekrejkou. Ty pojď na ramena, holčičko. Jíždím se ulicí, jak kdyby mi patřila. Nevážím si Masaryku, vážím jen na kila. Jeden z mála vyvolených, ten co vítězí. Prdele, vole. Kytek skurvenej. Musíme se sem s chlapama na to myknout. Zmrt. Kytek, ve. Zdraví vás, František. Právě jsem se šel podívat do oby, abych si vybral nějakou novou sekerku za prvních 10 000 followers. Jste dokonalý, díky moc. Tak mi pojďte, jakou byste si zali? Přemýšlím na nějakou takovouhle velkou krávou. Byla by to největší sekera v mém arzenálu. Koukněte se na to. Ta by byla být dobrá zahaknutou neustále v autě, také na tom sloupku. Policajti by se asi ptali. Zdraví vás, František. Právě se nacházím v mém oblíbeném kůrníku. Tohle je Ferdinand a tohle je Manfred. Pozdravte, kluci. Nebojte, nepojete do KFCčko, klapáci. To jsou moje oblíbené kohouti. Zdraví vás, František. Dneska jdu na oblídku našeho rajonu, našich pastvin. Potřebujeme zkontrolovat, jestli jsou všechny pásky natažený, protože pouká vítr jako kráva. Ty noci jsme dvakrát stávali. Prdele, vole, vidíte všude ty květiny? Květek je pěkný zmrt. Ale teď mě drásaj, nevy trochu ten sníh tady, vole, protože tady jsou ničáři, jo, prdele, nehrzí, kurva, vole! Do prdele, zůstali jsme tady vyset, vole! Koukejte, kolik je tady sněhu, ty vole! To aby jsme zavolali nějaký traktor, vole! Zdraví vás, František! Právě jsme zapadli s naším autem, když jsem vám chtěl ukázat náš revír a naše rajony, ale protože tady slunečáři nejezdí, tak jsem musel zavolat kámoše s traktorem, aby nás vytáhl. Dobrý, pojď! Prdele, pojď! Drží jako přebitá. Zdraví vás, František! Koukněte se na tu rozkrcenou besty! Keď jazdíme my, každý dal mu šlapinžu, lebo jazdíme tak, jak to jeho minža miluje, keď jazdíme my. Zdravím, já jsem František. Právě se nacházíme v Německu. Musím říct, že Němci tu mají totální pořádek. Dobré, haló, kiskot. Tam mal cheeseburger, bitte? Tam mal cheeseburger, ja. Tam mal pommes? Dreimal Pommes? Dreimal. Dreimal Pommes. Groß, drei bitte. Groß. Dreimal Groß, ja. Einmal Crispy Chicken. Eins für den Menü. Menü. Alles? Alles, danke. Bitte 35, 80, dann können Sie weiterfahren, bitte. Ach, schwer. Thomas, na Menü Coupé, ne, tady. Total idiota. Podívejte, vyhovedat, co jsem našel za nástroj. Fiskarsku Rage.
s tím, když narazím na Kretka, tak ho takhle zajebnu. Kretek je pěkný pěr, tvoje. Bylo by dobý takovýho Kretka pěkně ze školy, tvoje. Podívejte se těch květů. Tak to je totální smrt. To je pekínek. Který byste si vybrali vy? Podívejte se na to hovado. Zdraví vás František. Tímto videem by se vám strašně rád poděkoval za 50 000 followerů. Jste fakt neskutečný. Mám jich tam sice už skoro 70 na tom internetu, ale nestačil jsem dřív natočit. Kretina zase, ale pedele, je strašná zima. Pračka, kde se tady vzala? Do cesty nám náhle přišla pračka. Je to totiž stará sračka. Pračka sloužila asi 10 let. Nyní už neždíme. Tak jsme si řekli, že jí trochu opravíme, jo! Pojď, budeš fungovat, je nová pračka! Pračku je dobrý poklepat i trochu zepředu. Ona by si to třeba mohla rozmyslet. Zdravím, já jsem František. Dneska budem vysekávat nějaký hoští. Vezmu vás do pedele sebou, ale nesmějte se mi za to, že mám čepici. Je kosa jako kráva, byť svítí slunce. Nejdřív dám na stranu tuhle malou větev, protože mi překáží při rozmachu. A pak začnu vší silou mírat do toho suchého kandru. To je ono, to je kurva ono. Teď si odložím větší sekejku, vezmu tu malou, mám pro jistotu dvě, kdyby mi jedna spadla nebo zlomila se to půjko, a půjdu sekat tyhle ty malý kandy. Malá sekejka je mnohem praktičtější, než ten zákrytu. Prosím. To jsou gary. To je počasí, co, kamarádi? Zdraví vás František jinak. Pétiční odpolední show na Evropě 2. Stejně tam chybí Mareš, vole. Já no, když je tam Mareš, to je strašná pěda, vole. Já půjdu blikám, vole. Je to je ten s blinkem. Mareš je stejně hovado, takovou dobu tam jsou ty kese. Piči, vole. Skurvený sent, vole. Pěda! Svíne, vole. Pojď tam, pěda, vole. Zdravím pardálové, já jsem František a dneska vám vysvětlím, co je za tenhle monument. Není to aloj, je to zasený posed. Na tenhle posedu sedí nadržený myslivec. Myslivec je člověk, který myslí na to, jak zabít volně běhající zvířata, kurva. A to se mi opravdu nelíbí. Nadržený myslivci to tady odsaď pálí přímo do senek. Moc by se mi líbila ta představa, že by ty senky pálily do těch nadržených blbců v zeleným. To by byla pedel, co? Zdravím, já jsem František a dneska vám ukážu, jak se dělá správný survival bushcraft rozdělávání ohně. Pojďte za mnou, sakra. Nejdřív si nazbírejte nějaký šutry, ze kterých uděláte hranici ohniště. Na tento počin jsem si vzal svou malou sekejku. Prostě jenom odhrneme nějaký klacíky a listí a založíme tady prima ohniště. To dělejte po každý. Já stvořil oheň! Oheň jsem stvořil! Sakra, jo! Oheň! Pidele! Kurva! Jo! Zajímá vás, jak jsem rozdělal tenhle oheň? Křesadlem to určitě nebylo. S tím bychom tady zápasili do noci a ještě by to stejně nehořelo. Zajímá vás tento pikantní obsah? Najdete ho na Hero Hero. Jelikož nám TikTok smazal i video s vidlema, tak už nevím, co bych mohl sdílet, sakra. Nejdůležitější ze všeho je to i uhasit, když odcházíte, sakra. A na to fakt bejte do pidele. Když je všude mokrého, tak to nenechávajte hřet. Zdraví vás, František. Přeju všem ženám a dámám krásného Valentína. Sdílejte svým polovičkám a dejte jim taky jednu ružičku. Zdravím, já jsem František a dnes bych vám rád představil svého psa Tysona. Je to čistokrevný bulldog, trénovaný do nejextrémnějších podmínek. Tysone, seš připravený? Prosím. Tysone, zabij! Tímto tréninkem ho provádím já. Tyson zaujal bojovou pozici. Nyní se zahřívá. Tyson, pojď. Jenom podotýkám, že Tysona v životě nebudu mlátit. Ale on to za chvilku nandá mě. Jdu do prdele, Tyson! Tyson, pojď.
Tak pojď! Tyson umí dokonale vykrývat. Drž ho, Tyson. Tyson zabij. Zabij. Dostal se mu do úst trochu mech. Přelomili jste ochní větev. Zabij, kámo. Zabij, Tyson. Pojď. Tyson, zabij. Zabij, Tyson. A zlikviduj to. Správně. Pašák, pojď sem. Pědele. Nejsi voják, boj. Sundej ty maskáče. Zdravím, já jsem František a dneska vám ukážu, co je to káva. Není fialová, jak se zvyklí vyměšťáci. Prosím, Hrozinko, vem si. To je moje Hrozinka. Je to nejstarší krávička ve stádě. Nech jim taky něco, ne, sakra. Chtěli jste krávy, tak tady je máte. Zdravím, já jsem František. Jsem tu už pár týdnů. A něco vám sakra řeknu. Nikdy v životě se nenechte ovlivnit okolím, protože vy jste sakra originál. Jako je tato hromada hnoje, jako jsem já. Nenechte se vysmívat svým okolím. A to i v případě, si zapomenete kalhoty a boty. Jsem jí vytuněla, vzal jsem jí na výlet. Se mi vytunila, podívej se na ní teď. Změt bude asi šťastnej, šťastnej, šťastnej. Zdraví vás František, do prdele jo. Zdraví vás František, pej, že jsem fake. Já jsem super hrdina, jo. Kdy jsi zasraná Spajta? Zdraví vás šaman. Pidele, jak jsme tady zase, kurva. Trubky. To jsou ty trubky, co dávají špatný komentáře, vole. Dobrý den, prosím vás, máte tu někde sekejky? Sakra, kde jsou ty sekejky, ty pidele? Ty daždíte zasený? Hrajáme sekejky, kurva. To není sekejka, ale taky bych se s tím dokázal poradit. Vrátím to zpátky radši. Když někoho přerazím. Vidle jak z amerického venkova. Masakr. Právě se nacházíme v mé sekci. Kurva, takovou dobu jsme to tu hledali, ale stejně nevidím sekejky do pědele. Trochu ubohý, ne? Mají tady tři velikosti. To je nuda do pědele. A tu sekejky někde, prosím.